Jak je jasné, že se Země točí a slunce vyjde každé ráno, tak je jasné, že každou středu vás čeká losování sportky. To dnešní je první podzimní. Dobrý večer. Máte rádi procházky v přírodě a nevadí vám třeba i náročnější turistika? Pak právě vás bude inspirovat dnešní reportáž. S kamerou jsme totiž vyrazili do hor na turu. Zjistili jsme, co horská turistika obnáší a jak se na ní připravit. Na vysokohorskou turistiku chodím ráda proto, že se ráda překonávám. Mám ráda pohyb v přírodě, taky si vždycky vyčistím hlavu. Je to takový pocit, že člověk jde a nemyslí na nic jiného, jen vnímá to okolí, vůně, krajinu. Nejlepší jsou ty druhé nejkrajší města, protože na těch nejkrajších městech je vždycky strašný nával. A na těch druhých nejkrajších městech člověk občas bývá i sám. Je třeba se vybavit na jakékoliv počasí, přestože vyrážíte a svítí sluníčko, vemte si sebou pláštěnky nebo nepromokavé bundy. Pravidlo, kterého by se člověk mal na horách držet, je připrav se na nejhorší a doufaj v nejlepší. Při túrách horských je důležité mít sportovní oblečení, pevnou obuv, a ideální je baťoch, z kterého vás nebudou bolet záda. Na hory může vyrazit úplně každý. My máme děti 3 a 7 rokov a vlastně úplně od malinka, od pár měsíců jich bráváme s takýmto batohem. Zkuste vyrazit do hor, je to báječný pocit. Nemusíte začínat s hodně vysokýma horama. V Čechách je spousta malých kopečků a hor, ale myslím, že si to užijete stejně, jako kdybyste byli ve 3000. Pokud jste si vsadili na dnešní losování, udělali jste dobře, protože Super Jackpot vám má co nabídnout. 82 milionů. Samozřejmě začínáme prvním tahem. Ve studiu také vítám notáře, který překontroloval všechna osudí. A v prvním tahu losujeme čísla. 6. 17. 23. 14. 7. 28 a dodatkové číslo je 2. Pevně věřím, že jste připraveni i na druhý tah. Dnes máme 25. září. Doufám, že právě na dnešní datum budete rádi vzpomínat, že jste vyhráli ve sportce. Ve druhém tahu losujeme čísla. 25. 24, 45, 12, nechybí ani číslo 37, 38 a dodatkové číslo je 17. Třetí losování patří šanci. A právě třetí losování šance rozhodne o tom, jestli padne Super Jackpot. To se dozvíme za malou chvíli. 910, 289. Teď už je ten správný okamžik, kdy se dozvíme, jak to dopadlo. Pozor, v prvním tahu někdo z vás vyhrál téměř 18 milionů korun. Gratulujeme. Je tady druhý tah. A tady se taky dařilo vyhrát téměř 4 miliony korun. Taky gratulujeme. O jaký super jackpot budeme hrát příště? Pokud si, milí sázející, vsadíte plný tiket, můžete vyhrát krásných 68 milionů. Krásný večer.